Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vojenský analytik, břitký komentátor, publicista Martin Koller. A já ho tady vítám, pane Kollere. Dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Tak první, měli jsme toho od té doby, co jsme se neslyšeli, tak jsme toho měli, se nám toho přihodilo hodně. V první řadě to aktuální byly předčasné volby Velké Británii, kde naši sluníčkáři prorokovali, že Boris Johnson, že to je idiot a já nevím, co ještě, a že to prohraje, protože Britové si od doby před 2,5 lety od Brexitu úplně otočili mínění a Boris Johnson říká, že když vyhraje, že bude konec v Evropské unii a podívejte, on vyhrál takovým rozdílem, že se nemusí s nikým dohadovat, mají naprostou většinu ve sněmovně. Tak co tomu říkáte, pane Kollere? Já jsem byl z toho potěšen. No tak já jsem samozřejmě potěšen taky. Dneska jsem se tedy zabýval jinými věcmi, takže to je jenom ve zkratce. Ale každopádně, když teda jak naši takzvaní sluníčkáři, já bych je tak slušně nenazýval, jo, někomu nadávají do idiotů, což nakonec není jenom pan Johnson, je to i náš pan prezident a jiní, že, kteří všichni přesahují výrazně. Tak bych připomněl jednu dětskou říkánku, která se říkávala za bývalého režimu a ta zněla, kdo to říká, ten to je, tomu se to šikuje. Ano. Tolik tedy k našim mladým euromarxistickým aktivistům a jejich, řekl bych, vyjadřovací úrovni, která odpovídá jejich inteligenci získané na kvalitních socialistických školách. Zeptám v rámci se na inkluze. Zeptám se, ano, ta inkluze, to je věc. Zeptám se vás na váš názor. Myslíte si, že toto vítězství britských voličů, takže by mohlo trošičku rozkolísat evropskou, prohnilou evropskou, takový ten Eurosajus, Brusel. Eurokoncentrák, jak ano, já tomu říkám. A že by se ano, tomu pro mohli nás na východě je to koncentrák, pro nás, Němce ano, je to korito. Ano, pro začíná Němce to oboje na ko, ale bohužel jako je mezi tím značný rozdíl. Takže myslíte si, že by to mohlo mít nějaký vliv na nahlížení ostatních států Evropské unie, protože ta nespokojenost je mezi lidmi v té Evropské unii v celku jako velká? No tak ono to asi na to, kde je jaká nespokojenost. Nespokojenost roste logicky u nás na východě, protože, nebo ne na východě, ale ve střední, případně východní Evropě, protože tady všichni vidíme, že Evropská unie, jak já říkám, euromarxistická, německá Evropská unie, se tady chová jako kolonisti. Můžeme si připomenout a stále opakovat dokola, že jsme v pozici jakési německé východní Afriky, Česko, případně Polsko, případně Slovensko, případně Maďarsko, Ukrajina, nakonec i ty pobaltské státečky, které vyskakují nadšením nad svou nacistickou minulostí, nejsou nic jiného než zasmraděné kolonie. To je první věc. Druhá věc, když se podíváme na celou záležitost zcela logicky, no tak nikdo nechce být věčně otrokem, který pracuje za třetinu platu Němce, ale za to má zboží na krámě za tolik, co ten Němec. Takže toto je systém, který už před ním kdysi už varovali, to už je pěkně dlouho, takových 15 let. Britští specialisté říkali, že jaksi Češi jsou unaveni z chudoby a ono to není pravda jenom pro Čechy. To, že se má dobře pan Babiš nebo jemu podobní soudruzi, někteří už zdrhli do Švýcarska, že? Pan Bakala? Nějaké skupiny zbohatlíků, to neznamená, že jsou všichni nadšení. A patrně nadšení nebudou, protože máme na krku řadu problémů. Těžko může Evropská unie ustát 4, možná i více deklasujících faktorů a to je blížící se hospodářská krize a ta teda bude, protože už, když už ji sami euromarxisti přiznávají, ano, tak musí mít s prominutím plné gatě strachu. Za druhé, sankce proti Rusku, které nám škodí stejně jako Rusku. Za třetí, horečné zbrojení, ve kterém mizí miliardy v době, přitom jsme za těch 30 let mohli v klidu a kvalitně přezbrojovat. Najednou se to snažíme dohánět se svazáckou kampaňovitostí. No,
Kromě toho si tady začínáme vést válku s Čínou, která je na druhém konci světa, je to důležitý ekonomický partner pro celou Evropu. Dále investujeme peníze do nesmyslných válek, kde si v Asii a Africe, které za 30 let nepřinesly žádný pozitivní efekt. Jak toto chce naše slavná Evropská unie unést a navrch ještě tu slavnou krizi migrantskou, která není nic jiného než podporovanou afroislámskou invazí, kterou sem přináší Merklová. A když se podíváme, kdo vládne Evropské unii, tak je to zase Německo, které se otřepalo z porážek v první světové válce, v druhé světové válce a už nás táhne do třetí. Teď se podívejme, co Merklová napáchala za posledních 10 let. Rozjela afroislámskou invazi. Vede štvavou kampaň proti Rusku. Podporuje fašisty na Ukrajině. Podporuje islámské Turecko. Snaží se vytvořit skutečně koloniální systém v Evropě, který vlastně by měl přinášet pozitiva jenom Německu. Podívejte se, jak se Německo zachovalo vůči Řecku. Ano. Ano, a zatím vším můžeme v podstatě vidět Merklovou. To je zloduch evropské politiky, kterého nelze srovnat s ničím jiným, než se zloduchy světové politiky, jako jsou Soros a Albrightová. Kam odpornější individuum v evropské politice, než je Merklová, neexistuje. Je to tak, oni v podstatě, Němci teďka, jsou totálně ušlapaní vlastní politikou a vlastním establishmentem, protože tam třeba se už lidi bojí mluvit, ale o tom jsme hovořili. Pane Kore, mě by spíš zajímala jedna věc. Teď se vrátím k tomu té Británii. Tam už vládnou v 9 největších městech Británie nebo Anglie konkrétně muslimové. Oni teďka velkou slávou to oslavují, bouchalo šampaňské, že budou Brexitu ven, ale tady se naskýtá zásadní otázka číslo 2 a to, jestli Britové uhájí svoji evropskou civilizaci a svoji v podstatě, řekl bych, civilizaci na základě křesťanství a nepodlehnout tomu muslimskému útoku, když zatím prohrávají. Dobře, no tak to je zase otázka času, to se nevyřeší ze dne na den. Musí tam přijít národní vláda, která bude prosazovat národní zájmy. Ti muslimové tam tvoří menšinu a samozřejmě lze je umravnit, případně vystěhovat nebo někde, řekněme, eliminovat, aby nemohli škodit. Každý muslim nakonec nemusí být nepřítel. Tam je třeba dodat, že tam je taky halda jiných lidí z domíní, kteří nejsou muslimové. Já bych upozornil třeba na Indy, což je velmi pozitivní skupina. Mám s nimi výborné zkušenosti ze zahraničí. To jsou inteligentní, pracovití lidé. Je tam řada Afričanů, nebo když to řekneme obecně černochů, kteří nejsou muslimové a nejsou to agresivní primitivové, takže ono zase všechny ty lidi, řekněme, z toho zahraničí nelze vnímat negativně. To je důležitý faktor. Každopádně největší problém je s kombinací islám a Afrika, protože to je spojená agrese s primitivismem. Ano. To je velmi špatné. Ale těch zase není tolik, aby ti ostatní je nedokázali přitlačit ke zdi, pokud na to bude o politická ochota. Ano, přesně tak. Vzhledem k tomu, že Británie je poměrně silná židovská lobby, věřím, že tato lobby také se bude snažit, aby potlačila antisemitismus, který je pro radikální muslimy, řekněme, jednou z jejich svátostí. Takže tam je dostatek sil, bude-li zájem a ochota, aby se v Británii udělal pořádek na rozdíl od Evropy, protože teď už je Evropská unie nebude moc šikanovat, buzerovat a nutit k něčemu, co sami nechtějí. Je vidět, že Britové projevili zdravý rozum, včetně inteligentních a civilizovaných přistěhovalců a možná, že to bude trvat 10 let, 20 let, 30 let, ale jednou tam ten pořádek mít budou a to je důležité. Víte, já jsem tady už jednou řekl před časem, že ty předčasné britské volby, že jsou v podstatě opakováním Brexitu, toho referenda o vystoupení nebo zůstat v Evropské unii. A ono to referendum, což volby jsou referendem,
dopadly ještě lépe než ten samotný referendum o Brexitu. A teď se to implementujeme na českou scénu. Tady u nás, namísto abychom začali hrát na vlasteneckou notu, abychom si začali bránit vlast zem, která nám byla předána našimi předky, tak tady, aspoň v té ouské havlerské špičce těch zločinců, tak tam se objevují takové individua, taková, no jinak se to nedá říct, než přiblblá individua, jako je Novotný, a který tady... Vy ho podceňujete. No, nepodceňuju. Já jsem přesvědčený, že to je hlupák, který sice ví... Každý rozumný člověk ví, že zavírací vrátka u dvou největších ekonomik, s kterými bychom mohli docela dobře obchodovat a nemuseli být vázáni na přeplněnou Evropskou unii, myslím obchodně, tak to může udělat jenom blbec. Ale pan Hřib? Takhle Novotný není žádný inteligent, přestože to o sobě všude roztrušuje, jak je geniální, jak známo. Samochvála smrdí, takže nad Řeporiemi musí být hustý oblak smradu, to jsem konec konců někde psal, takže se opakuju. Ale na druhé straně Novotný není žádný blbeček, to je naprosto mazaný komediant, který to, co předvádí, to je jenom pokračování jeho otce. Jeho otec je přece komediant, který se živí šaškárnami. Rozdíl je v tom, že jeho otec se živil poctivě šaškárnami, vydělával na tom slušné peníze a nikomu nevadil. Zatímco synáček patrně nemá na to, aby se živil šaškárnami v médiích, no tak se dal na politiku. No a tím pádem všecko, co on předvádí, je komedie. Podle mého názoru on před půl rokem nebo rokem ani nevěděl, že jsou nějací vlasovci. On jede v podstatě na to, že pravděpodobně už nebude starostou v Řeporích a kdo ho bude platit, no tak samozřejmě tlačí se do ODS k panu Fialovi, že jo, no tam je. Je tam členem, ano. Lezl do zadku Topolánkovi, dneska už je to tak směšné, že Fiala snad leze do zadku Novotnému, no při rozměrech jeho zadku to není takový problém. No ale faktem je, že jestliže ODS míní podporovat tohoto svého úžasného člena, no tak se skutečně stává nikoliv teda vítěznou stranou, jak tam píšou, já se obávám, že půjdou dolů, ale stává se možná tak vítěznou stranou v propagaci nacismu a podlézání cizákům. Takže to je naprostý trapas Fialovy politiky, konec konců Fiala je naprostá politická nula. O tom nemá smysl se bavit, tam dneska žádná osobnost není. Tam jediná osobnost byl Václav Klaus. Potom byl trošku viditelný Míra Topolánek, který už taky zase někde blbnul a kamarádil se údajně s Novotným. No a od té doby jsou tam samé nuly. Jako... Je to co tak, byl Nečas, že jo? Co je Fiala, to jsou naprosté politické nuly, když to tak zhodnotím politickou realitu České republiky, no tak tady máme globálního hráče Babiše, že když to přirovnáme ke Kurtu, který teda podává úspěšně za podpory Soroše a Merklové a dokonce je tak mazaný, že dokáže lidi oblbnout natolik, že si myslí, že je to jaksi dobrý a hodný strejda, který je má rád. No pak tady máme sparring partnera druhou ligu, to je pan Kalousek, že jo, ten jako na lidi typu Soroš a Merklová nedošáhne, tak že jo, politici TOP 09, KDU, ČSL, to je dneska napojení na Berlín, na Brusel a na katolickou církev v té horší podobě typu takzvaného papeže nebo heretika Františka, jak já říkám, a bývalého kádrováka Halíka. No a pak jsou tu ty sběrači míčků typu Fialy, nosiči ručníků typu Bartoše a tak dále. Komické, že se nám tady předvádějí všichni komedie, velký boj, opozice s koalicí, když se na to podíváte, tak opozice přihrává koalici, tomu není co dodat, jediný, kdo těží z těch
nástupů pitomců, když je tak nazvu, které organizuje ta směšná figura Minář, který si možná chodí pro rozkazy na Babišovo velitelství tady v Praze na Chodově, no tak jediný výsledek je ten, že ještě nahání další a další trouby, kteří radostně podporují Babiše, který z nás dělá větší a větší německou kolonii. No, takže to jsou takové komické představy, že si někdo myslí, že pan Babiš je nějaký vlastenec a milovník prostého lidu, jako na to mohou všichni zapomenout, ale bohužel se jim to daří. Možná, že chodí dokonce i s panem Kalouskem večer na pivo. No, jako tenkrát ten doborový předák. Ale faktem je, pane Kollere, že jakmile se proti němu zase rozpoutala ta v podstatě ta hysterie díky panu nejvyššímu státnímu zástupci Pavlu Zemanovi, který v rozporu se zdravým rozumem a opravdu s těmi státními zástupci, který na tom rok nebo přes rok pracoval, nebo víc, jak já nevím, 2 roky, ta zrušil ten, v podstatě ten výnos toho státního zástupce Šarocha i toho jejího nadřízeného Razima a vrátil zase do hry stíhání Babiše, tak proti němu rozpoutali ohromnou zase kampaň Milion chvilkaři a podobný blbci, ale já jsem sledoval, že předtím, když se myslelo, že Babiš to má vyhraný, tak měl preference okolo 28-29%, ale teď jsem četl někde, že už mu to přišlo přes 34%, takže jenom to potvrzuje to, co říkáte vy, protože čím víc na něj útočí, tím víc mu lidi věří a narůstají mu preference. Pro mě to je taky nepochopitelný. Halo, slyšíme se? Ano, tak, elektronický boj nám zapracoval. Zapracoval, koukám. Ano, tady nám vypadl internet na chvilku, jo, takže to jsme to museli znova nahazovat, takže samozřejmě se to někomu, co si tady povídáme, nelíbí. Tak no jo, to je... se nedá nic dělat, v nejhorším případě pojedeme na telefon. Na telefon případě, samozřejmě. Takže, ale my už jsme přišli na to, jak se z toho dostat, takže to vždycky Martin dokáže nahodit. Takže to vždycky jenom chvilku. Takže budeme pokračovat o tom, jak z toho Babišova velitelství ten Minář vždycky chodí s těmi rozkazy, jak má pořádat ty nástupy pitomců, no, kteří volají pryč s Babišem a Babišovi pak rostou preference. Jak jsem říkal, možná chodí večer Babiš s Kalouskem na pivo, akorát se tím nechlubí. Že... No, takže... Celé to je pustá komedie, podle mě obrovský podvod. Je to totéž, co popisoval můj táta, který byl poslancem za první republiky. Páni poslanci si ve sněmovně, případně v senátu, senátoři vynadali a večer šli spolu na pivo a připravovali, jak budou dělat z lidí blbce, jak si na nich namastí kapsy. Já jsem říkal, a ono to potom vypadlo, že je zajímavé, že ten Pavel Novák, nejvyšší, Pavel Zeman, nejvyšší... To bylo ještě slyšet, tohle. Jo, bylo to slyšet. Tak co myslíte? To bylo slyšet, jak jste říkal, že zrušil vlastně, nebo vrátil to stíhání. Podle mého názoru celé to stíhání kolem toho Čapího hnízda, naprostá šaškárna. Tam jde o pár šušňů s prominutím a za posledních 30 let se tady vypařili biliony a minulý rok odešlo cizákům 800 miliard korun. To je podle mě důležitý faktor, nějakých blbých pár milionů Babišových, to je naprostá šaškárna. Nehledě na to, že to taky vrátil, jo? Těch 50 milionů. Pak jsme se teda bavili ještě k tomu Novotnému. Ruská federace podle velvyslanectví se cítí velice dotčena tím, že i všechny jednotky SS byly norimberským, všechny, do jedné, byly prohlášeny Norimberským soudem za zločinecké organizace. To se samozřejmě stahovalo i na ty vlasovce, kteří byli v původně v SS-áckých jednotkách. Takové vlasovci byli sformováni z několika útvarů SS, přesně řečeno ze dvou divizí a jedné brigády. To byl základ a k tomu se připojovalo několik dalších skupin. Já jsem se snažil to poměrně přesně popsat v článku, také, který jsem vám posílal, který já si z něj vycházím právě. Sluchači číst. Tam já jsem, ono to strašně narůstá, takže jsem opravdu jel jenom rychle a po povrchu. Tady je třeba zmínit důležitý fakt, že vlastně Vlasov
koncem roku 1944 oslovil všechny protiruské ozbrojené formace, které byly z východu, abych tak řekl, od Litvy až po Balkán, a snažil se je podřídit ROA. A téměř u všech se mu to povedlo, odmítli ho vlastně jenom dvě ukrajinské formace, takže i ti kozáci, kteří bojovali v Jugoslávii, no tak i ti vlastně, i když nebyli zrovna jako soustředěni na stejném místě, jako byl hlavní tah ROA, no tak podléhali Vlasovovi a byli to vlastně Vlasovci, to jsou ti, kteří k jejichž veliteli kladla vládní zmocněnkyně Babišovi vlády Číhalová ten svůj věnec, že jako důkaz obdivu k Waffen SS. Pan Vic. K Panvicovi jistě, k Waffen SS, kterým pan Vic velel, které se dopouštěly zvěrstev na území Ukrajiny, Běloruska a Jugoslávie. Nějaký tah byl snad i v Polsku, tam se toho tedy zúčastnilo takzvaní travníky, což bylo 5000 ruských zajaců, kteří přešli na německou stranu, pak se dostali pod vedení Vlasova také. Takže to je všechno jedna zločinecká banda a celá tato komedie má sloužit k tomu, aby Německo se mohlo tvářit, že vlastně oni ti SS nebyli tak špatní kluci, protože jich pár tady padlo, ono jich padlo teda asi 300, ale my nevíme vůbec, proti komu bojovali. Ty 300 nějací padly asi v boji s Němci, ale nějaký, jak se zjistilo, možná padly i v boji s českými a sovětskými partizány. A nějací mohli padnout i v boji s Rudou armádou. To samozřejmě nikdo, včetně Novotného, jak já říkám, z prosťáka z Reporí, díky jeho úrovni vyjadřování a chování, není schopen prokázat, jestli ti padlí mrtví, kteří jsou pohřbeni tady na našem území, se nedopouštěli zločinů ve Francii, v Dánsku, v Bělorusku, na Ukrajině, v Jugoslávii, v Polsku nebo u nás. Není schopen to nikdo prokázat, on není v podstatě ani schopen nikdo identifikovat. Takže tady je tendence postavit pomník lidem, u kterých je vysoká pravděpodobnost, že páchali válečné zločiny, a u kterých je v podstatě jisté, že byli příslušníky zločinecké ozbrojené formace nacistického Německa. Je to tak, a ten Novotný tam úplně blábolil nesmysle, že u žádného norimberského soudu se tam v Vlasovcích nejednalo, tam se nejmenovali, ale tam bylo jasně norimberským soudem stanoveno, že všechny jednotky SS byly zločinecká organizace. A tady další věc. Já jsem četl článek Jardy Bašty a velice mě zaujala ta informace jako historika, teda myslím Jaroslava Baštu, že kromě České republiky a ještě někoho, teďka nevím koho, tak jedině Československo a ještě někdo neměl jednotky SS. Jinak všechny státy Evropy měly své příslušníky v těch SS jednotkách. To ne, to určitě ne. Švédsko nemělo žádné SS, Švýcarsko nemělo žádné SS. Naopak, my jsme SS ku podivu měli. Ona totiž byla papírově ustavená jednotka SS Böhmen und Mähren, kterou se vždycky nadšeně ohánějí místní pitomci najilující. Ale ona nikdy nebyla realizována. Existovala jenom na papíře, vznikla takzvaná svatováclavská rota. Ani ta nebyla vlastně v počtu roty. Tam bylo asi 20 pitomců, mezi ně patřil i syn Emanuela Moravce. A ti vlastně nikdy ani nebojovali, protože poté, co nastoupili, tak se hrdinsky rozutekli. Takže to byli celý čeští SS. Takže papírově existovala divize SS Böhmen und Mähren, ale de facto neexistovala, aby bylo přesně řečeno. Jasně. Takže ale tady s těma Vlasovcema, já nevím, já si myslím, že to je jenom uměle vytvořený problém, aby se právě zviditelnil ten Novotný. Ale víte, co mě zarazilo?
pane Kolere. O nic jiného jemu nejde. Nejde, přesně Novotný tak. Novotný bojuje o svoje budoucí koryto. Ano, ano. Ale... Ať už v rámci ODS, která se teda může stydět za jeho členství a podporu, a to myslím teda naprosto vážně, a říkám to i všem svým známým z této strany, anebo teda v rámci nějaké neziskové organizace, placené Sorošem, Albrightovou, Merklovou, možná dokonce i ze Saúdské Arábie. Víte, co mě ale, pane Kolere, nejvíc teda zarazilo? Já jsem, tam je 11 zastupitelů v těch Řeporích. Přítomných tam bylo 10, jeden tam nebyl, asi ne. Ale všech 10 zastupitelů, včetně dvou místostarostů, jednoho místostarosty, jedné místostarostky, hlasovali pro pomník Vlasovcům v Řeporích. No tak vidíte, co tam žije za lidi, no, tak to jsou SS Řeporie. SS, ano, Jaroslav Bašta je nazval náckovem. Jo, to sedí, tam není opravdu co dodat, jestli tito lidé natolik ztratili sebereflexy, nebo je, já nevím, možná, že někdo zaplatil, třeba dostanou evropskou dotaci na stavbu metra v Řeporích, nebo já nevím, jo. Můžeme čekat všechno. Když jde o takové to svinstvo, které zaprvé tedy pomáhá Německu, aby relativizovalo svoji vinu za válečné zločiny, to znamená samozřejmě hodně, to Merklová radši nedá přídavky na děti migrantům, ale podpoří takové to ostudné jedince v Česku. Nevím, je to hanba prostě, já říkám, jako když slyším slovo Řeporie, tak si nad těmi lidmi odplivnu. Já teda bohužel, nebo bohu dík, já nevím, jak to nazvat, nikoho z Řepory osobně neznám. A... Já jednoho člověka, jo, teda musím říct, a je mi to docela líto. Já bych se jich zeptal. To je docela jako fajn člověk a já až ho uvidím, tak se ho zeptám, jestli teda také chce stavět pomník nacistů. Přesně tak. Ale ono, pane Kolere, ta je změna, ta je jako snaha o změnu druhé světové války, tak ona vychází už z samotné podstaty Evropského sojuzu, jak vy říkáte, euromarxistů, a to, když oni udělali svinskou věc, oni dali do jednoho usnesení Evropského parlamentu dvě naprosto protichůdné věci. Za prvé v jedné části se psalo, mimo jiné teda, že druhou světovou válku vyprovokovalo Německo spolu s tehdejším Sovětským svazem, a to smlouvou Molotov-Ribbentrop. A na druhou stranu se tam mezi různým textem psalo, že se nebudou měnit právní normy stanovené poválečným vývojem. To znamená, že se nebudou měnit Benešovy dekrety. V tomto duchu tam dali to usnesení a teď ty naši dva poslanci SPD, tedy generál Blaško a doktor David, byli, já jsem s nimi o tom mluvil, byli před ohromnou volbou. Když budou hlasovat proto, aby byly zachovány de facto Benešovy dekrety, no tak zároveň tím odhlasují, že zavinili Sověti druhou světovou válku. A když by hlasovali proti, no tak by zase byli proti tomu, aby se zachovaly Benešovy dekrety. Takže... Evropská unie nemůže zrušit Benešovy dekrety, protože se opírali jaksi o spojenecké dohody, tam není o čem. Jako měli, každopádně nevím, jak hlasovali, ale měli hlasovat proti. Hlasovali pro právě kvůli těm Benešovým dekretům s tím, že nikdo stejně těm Evropanům, teda těm nesmyslům o té vině toho Sovětského svazu nevěří. Já osobně, když kdo se tomu s tím... nevěří, já bych řekl, že tomu věří stáda pitomců. Stáda pitomců. V Německu tomu věří většina obyvatel, pozor na to. No tak Německo bylo poražený stát a teďka je má tady šanci se díky Angele Merklovi a tomu idiotovi Macronovi, tak se snaží o rehabilitaci, to je celkem pochopitelné. No, oni se snažili už dlouhodobě, to bylo už za Genčera. Ale já říkám tolik, jako tam nebylo žádné ohrožení toho, že by padly Benešovy dekrety, tam podle mého názoru měli hlasovat proti. Ono by to bylo jedno, protože tam je stejně tupé stádo a 90% jich určitě hlasovalo pro. No, nehlasovalo pro to zase, no, hlasovalo většinu a zase na druhou stranu tak se jim podařilo se zabránit
té migrační dálnici, jak navrhovala Evropská unie, o dva hlasy to neprošlo, díky i hlasům našich zastupitelů tam. A ta evropská dálnice by nařizovala koridor, který by se z toho jihu Evropy, to znamená hlavně od Řecka, od Slovinska a tam tudy, že by se udělal koridor, kde by oni mohli bez jakéhokoliv zamezení chodit dál do všech členských zemí Schengenu. Tak tato svinárna se nepodařila prosadit. Díky. Dobře, ale to nemělo nic společného s Benešových dekretech. To jsou dvě různé věci. Že? Ale oni to cpou všechny tyhle ty věci do jednoho. No samozřejmě, to je pustá komedie, ale tam by to chtělo protestovat právě proti tomu, že to cpou dvě různé věci do jednoho hlasování. Jestli to teda jde, já nevím, já považuji Evropskou unii za zločinecký podnik, řízený německými potomky fašistů a nacistů, takže podle mého názoru, kdybychom tam už nebyli, tak můžeme jásat. Opravdu závidím Britům, protože mají budoucnost. Víte, pane Kolere, ale my máme tu možnost taky jako ty Britové. Oni taky nedostali druhou možnost hlasování Brexitu o referendu, ale pojali ty volby předčasné jako nové referendum a tam jasně dali hlasy těm, kteří chtěli okamžitě odejít. My tady neustále dáváme 30% Babišovi, který z Evropské unie nikdy neodejde, radši nás zničí. Jo? Samozřejmě, k tomu není co dodat, ale přitom jaksi důvěra v Evropské unii bylo oslavováno, že prý vzrostla na 31%. Takže myslím, že ten Brexit by prošel i u nás. Babiš ne Babiš. Přesně tak, ale v těch volbách, kdyby ti lidé to takto pojali, že ty volby, které budou do sněmovny... Podívejte se, Babiš se nakonec likviduje sám. Ono je to vidět, kam se podíváte. To, že přidal dvakrát důchodcům a tím si je koupil a zároveň ceny vylezly tak nahoru, že to úplně smáznul, ba situace ještě horší. Horší, ano, ano, ano. Toho nezachrání. Toho nezachrání. To je jenom otázka času, kdy přece, že aspoň nějací lidé začnou myslet mozkem, že tento člověk není náš přítel. Na druhé straně je fakt, že Babiš je lepší, než kdyby tam vládali Fiala. No to jo. To si nemusíme zase dělat. Nebo Bartoš. Iluze, protože představa Fialy spojeného s Bartošem a s ministrem Novotným, to tedy opravdu radši i toho Babiše, jo, když to řeknu na rovinu. I když to je přesně to, co já jsem říkal, nejednou, že euromarxisti nám záměrně vytvářejí takový volební výběr, že si můžeme vybrat mezi špatným a ještě horším. Je to tak. V tomto případě Babiš ten špatný a Fiala s Novotným a Bartošem ti ještě horší, ale ten rozdíl je opravdu jenom pár procent. Rozdíl je v tom, jak říkám a opakuju, že Babiš je globální hráč, který je napojený na lidi typu Soroša, Merklovou, zatímco Fiala to je prostě sběrač míčků, který je napojený tak maximálně na zadnici Merklové. Víte, co říkáte tomu, že se odkopali Piráti? Oni furt tvrdili, ne, pardon, Piráti, Milion chvilkaři, pan Minář, furt se nechtěli vyjadřovat a teďka dostali otázku, kdyby ten tlak Babiš neustál, takže by nemuseli být vypsané předčasné volby, koho by si přáli jako premiéra? Petříčka. A byl to Kalousek. Ne? Petříčka. Petříčka. No tak to je ono. K tomu není co dodat. Myslím, že to je člověk, který si může podat ruku s Novotným. Že jo? My jsme takhle... Jo, akorát, že Petříček působí čistějším dojmem, že dodržuje jaksi osobní hygienu. Hmm. Možná. Jo, ale to je asi tak jediný rozdíl mezi ním a Novotným. Pane Kolere, zeptám se vás. Já jsem považoval za nejhoršího ministra zahraničí, nejprotinárodnějšího od vzniku Československa v roce 18, Karla Schwarzenberga. Ale teď musím ale přiznávat... Ale to vás nemůže udivit. Teď musím... Protože Schwarzenberg je v podstatě u nás cizinec. Ano, je. Přesně tak. Ale... Nezdá se vám, že ten Petříček je ještě horší? Já bych řekl, že Petříček závodí se Stropnickým.
Schwarzenberg v podstatě u toho, já to chápu, Schwarzenberg je pro boha rakouský Němec. Ano. Tak nemůže nikdo čekat, že bude prosazovat české zájmy. To si může myslet jenom idiot. Ano, přesně tak. Tím bych začal. Takže nám tady zbývají ty odpornější kreatury, což byl Stropnický, který navíc podstrčil půlku naší armády Bundeswehru. Ano. No a potom samozřejmě Petříček, že jo? A kdo podepsal vlastně ještě, musíme si připomenout, pana Metnara, který ano. sice nebyl ministr zahraničí, ale i tak podepsal Marrákeš. Ano, ano. Za něj se naše armáda tlačí do Bundeswehru, kde nemá co dělat. No, takže tady máme tři opravdu negativní figury české politiky, což jsou Stropnický, Metnar a Petříček. To jsou ti opravdu nejhorší. Nejhorší asi, je to tak. No. Ještě se zeptám na další takovou věc, související s tímhletím. Když se zeptali těch pirátů, jestli by nešli, proč si nezaložej stranu nebo hnutí a nejdou do voleb. Tak oni to nechtějí. Pirátů, piráti stranu mají, takže vy ne, mluvíte já totiž dávám Piráty a Milion chvilkaře do jednoho pytle. To děláte chybu. Dělám. Jako dredaři to je klon TOP 09. To, že se jakoby hádají, to je stejná komedie, jako se hádají Kalousek s Babišem. To je všecko podvod. Piráti nejsou nic jiného než třetí klon KDU ČSL. Ano, první klon byli TOP 09, druhý klon byl STAN a třetí klon jsou Piráti. To je všechno jeden spolek. Je to tak, ale takže Milion chvilkaři. To je v podstatě banda pitomců s prominutím, kteří se řídí podle několika placených agitátorů a my vůbec nevíme a nemáme tedy jistotu, kdo ty agitátory řídí a platí. Já tvrdím, že je to domluvená komedie mezi Babišem a Kalouskem. Já jsem zase slyšel nějaké informace, že mají veliké úzce napojené vztahy s sudetoněmeckým posltem. A no to je to samý. Tam samozřejmě plynou peníze od Soroše, že jo? To znamená i Milion chvilkám. Od Německa, že jo? Od německých nácků. Posled, že jo, je známo, nebo jsem to také psal, že sudetáci jako jediná skupina Němců nebyli denacifikováni. Nebyli, ano, to jste psal? Ano, nebyli. Jo, takže to jsou do dneška nacisti, tím bych začal. No a za druhý tam samozřejmě ten Soros fungovat může, protože Německo je sorošovská kolonie. Tady jako když se podíváme na Merkelovou, tak to je výkonná ruka, akorát, že je o level níž, než je Albrightová. Jo, takže to je samozřejmě možné, ale ti chvilkaři v podstatě nejsou nic jiného, než záměrní poskoci těch, co nás tlačí do pozice kolonie Německa a co nás tlačí do války proti Rusku, jaderné války. Ano. Je logické, že oni nevytvářejí politickou stranu, protože by se jim tam mohli probrat ti hlupáci, co jim chodí na ty nástupy. To je první věc. A druhá věc, takhle vypadají vlastně jako politicky korektní. Oni nejsou za žádnou politickou stranu, to, že to jsou slouhové Kalouska, případně Babiše, kterému nahánějí hlasy voličů, to je druhá věc. A další věc, ono by se totiž v těch chlubách ukázalo, že těch, co tam chodějí, těch oblbnutých lidí, tak že to je opravdu jenom zlomek toho voličského obyvatelstva, bych řekl. Ale vy jste zmínil tomu, že nás tady nahání do války s Ruskem. Ono to nedělá, to dělá v podstatě celý svět, celá Evropa. Podívejte se, co teďka udělali s tím, jak obžalovali Putina za to, že se tam nějaký zločinci zavraždili, nebo jeden druhýho. A on za to může Putin. No to je přesně ono. To je přesně ono. To je propaganda blbců pro blbce. Protože údajně to tedy spáchala ruská ambasáda, Německo vyhostilo dva ruské diplomaty a teď se na tu situaci podívejme, co se tam dělo. Ruský kriminálník s falešným ruským pasem odstřelil gruzínského kriminálníka, který se provinil válečnými zločiny na Ukrajině. Logicky by ho tedy mělo Německo stíhat a nemělo by ho přijímat. Nestalo se tak, žil si tam dobře.
nevím, jestli pobíral sociální dávky, nebo jestli se tam živil kšeftem s drogami, to je věc druhá. Ale faktem je, že přisuzovat bitku mezi kriminálníky státu je poněkud slabé a já vysvětlím proč. Když se podíváme na to, jak se dělají odborné politické vraždy, tak to určitě není tím, že nějaký trouba zastřelí druhého troubu a pak ujíždí na kole a nechá se chytit policií s falešným pasem. Jako já jsem to přirovnal ve svém článku k rumunskému akčnímu filmu ze 60. let. Ano. Doplnil bych, že to vypadá asi tak, jako by strašný gangster Vučudliga šel krást slepice do družstevního slepičárny a přitom ho polapil hrdiný komisař Roman zpívaje oslavnou píseň na Nikolaje Čaušeska. Jo, to je totiž takový primitivismus, co Merklová předvedla a Němci, že to opravdu je na úrovni rumunského akčního filmu. To skutečně, kdo má aspoň nějakou představu, jak se likvidují nepřátelé přes tajné služby, tak ví, že vůbec žádná mrtvola by se nenašla. Jistě. To je první věc. Za druhé, a to jsem tam taky psal v tom článku, kdyby se měl Putin a ruská FSB, případně jiné služby, zabývat každým lumpem, který válčil na Ukrajině, tak by museli 100x navýšit svoje stavy a 100 let by měli co dělat. Co dělat, ano. Jako zabývat se každým takovýmto čučkařem, to je stejná šaškárna jako s tím Skripalem v Anglii. Já jsem to chtěl připomenout, že stejně podobně šaškárna byla se Skripalem. Co je zajímavé, ani o té jeho dceři, ani o něm už teďka není vidu slechu. Jsou věstě vůbec živí, nebo jsou anglickou tajnou službou zlikvidovaní? Splnili úkol, tak už nejsou zajímaví. Maximálně se to vytáhne teďko a bude se připomínat hnusná ruská vražda ubojeho Skripala, ruské chemické zbraně v Sýrii, kde byly obaly od německých firem, že a tak dále a tak dále. Nedávno ruská vojenská policie v Sýrii zlikvidovala další komediální pokus na téma bílé přilby, které tam připravovali zase vymyšlený chemický útok, který měli tentokrát provést Rusové proti ubohým teroristům z islámského státu, co zasvinují životní prostor v Idlíbu. Ono to tažení proti tomu Rusku už jde do takových absurdit, že teďka oni odpírali, už tady spoustu let se popírá a varuje před tomu, abychom někomu nedávali kolektivní vinu. Teďka mluvím o Německu. Že přece tam kolektivní vina nebyla, že jo. Ale u ruských sportovců, tam mezinárodní dopingová nebo antidopingová organizace VADA, tak ta tam kolektivní vinu panečku uplatnila tak, že všechny ruské sportovce vyřadila na 4 roky zatím ze všech olympiád, mistrovství světa a tadyhle těch vrcholných akcí. No teď to už je přece úplně směšné. Když se na jednu stranu podíváte na tenistku, která byla odsouzena za doping, kvůli tomu, že si vzala nějaký proti kašli nějaký kapky, ta Šarapovová, která by se převlíkla za nití, tak ta byla odsouzená. A na druhou stranu jsem té stejnou tenisku ze Spojených států Serenu Williamsovou. Jo, tam bys... No tak ta je vůbec geneticky upravená, no, že? Právě. Ta by měla hrát tenis mezi chlapy. Ano, takže není tohleto zase další příprava proti té horké válce proti Rusku? No to je příprava k horké válce proti Rusku. Tady v podstatě, a já to píšu už několik let, že tady se záměrně vytváří obraz Ruska jako agresivního nepřítele s cílem získat evropské obyvatelstvo k tomu, aby schválilo agresi NATO proti Rusku pod nějakou záminkou, třeba útoku na pobaltské zemičky a tak dále. Ono pak už Hollywood něco vyrobí, co se pak bude v průběhu války promítat těm, co přežijou.
to první kolo. Ale tady je důležité, že oni přeci jenom je špatný, když zahájí tu agresi sami o sobě, no tak budou chtít, aby lidi byli už natolik vyblbnutí, že budou volat ano, je třeba jít na Rusko a je mi úplně jedno, jestli mi spadne díky tomu ruská jaderná hlavice na hlavu. Hmm. O toto jim přesně jde, o totální vyvolání nenávisti a zblbnutí. To je stejné, jako Itálie tvrdila, že ji ohrožuje Etiopie a pak tam vraždila lidi chemickými zbraněmi. Ano, to ano. Je totéž, jako Goebbels tvrdil, že 15-milionové Československo ohrožuje 70-milionové Německo. To je stále dokola, to je převracení pravdy, volání po pomoc, ochrana útočníkem. Já si vzpomínám 90. léta, když tady začala ta slavná sametová revoluce, tak romští kapsáři, když je chytala kriminálka na Václaváku, křičeli pomoc STB a našli se blbci, kteří jim šli pomáhat. A přesně to vidíme tady, akorát, že to nejsou romští kapsáři, ale že je to reprezentace NATO a Evropské unie. A tady vidíte, pane Kolere, já nevím, jak to bylo za minulého režimu, jak to je v normálních státech, protože my nejsme normální stát, my jsme kolonie. Kolonie nemůže být normální stát. Přesně tak, ale je možné a logické, že u nás na našem území v příštím roce bude celkem 60 vojenských cvičení, z toho 5 bez absolutní účasti našich vojsk, včetně teda nějakých štábů a těch řídících útvarů, já se tomu nerozumím. Zkrátka, že si tady budou dělat ty cizí vojska, samozřejmě to budou Američani, 5krát, co uznají za vhodný. Mě by mě zajímal váš názor. Já si myslím, že to jenom ukazuje na to, že jsme opravdu kolonii non plus ultra, protože o tom ani, když jsem se ptal poslanců, tak se o tom ani v poslanské sněmovně nehovořilo. No tak nemůžete se divit, jestliže ministrem obrany je ten, kdo je ministrem obrany. No, ano, Metnar. Ten, co podepisoval Marrákeš, že jo. Ale takhle k těm cvičením. To je něco, co já jsem kdysi podporoval. A to z jednoduchého důvodu. My máme úžasné vojenské prostory, které jsou nevyužívány. Jednou jsme se idiotsky zbavili za ministra Vondry, což je oblast, tedy brd, že jo. Ale i tak máme kvalitní vojenské prostory, které se dají pronajímat za peníze našim spojencům. A myslíte, že je budou platit? No, co já vím, tak pokud jsem jezdili na cvičení z ciziny, třeba já jsem zažil Belgičany, no tak to je placený, to využívání vojenských prostorů. Takže to je jedna věc. Druhá věc jsou teda společná cvičení, no jsme v NATO, pokud občané neodhlasují, že nebudeme v NATO, pak se to dá vyřešit jedním dopisem, no tak tady holti vojáci cvičit budou. A potom si musíme uvědomit, jaká jsou to cvičení. Ona asi naprostá většina těch cvičení, to bude někde 100 a 100 vojáčků, jak už to u nás bývá, nebo možná, že jich bude 200. A nebo to budou taky štábní cvičení, kdy budou sedět štábní důstojníci jedni v jedné třídě, druzí v druhé třídě a budou hrdinsky bojovat na počítači. Jo, to jsou ty hry. No, ale těch je plno, to jako budou tam modelovat situace, jak to prostě tomu Putinovi natřou, jak to po Baltí ubrání a tak dále. Jo, takže já z těch cvičení bych zrovna tak velkou hlavu neměl, nemusí se mnou každý souhlasit, ale zhruba nějak tak to asi je. Jestli lžu, tak se omlouvám. Jo. Já teda jsem nikde se nedočet, protože jsem to nevěděl, že se to bylo známý jenom ve vojenských kruzích, že se za ty pronájmy platilo. Já vím, že jsem to bral, jako když sem přijede, když sem pozveme nějakou zahraniční delegaci, tak to platí všechno ta naše strana, to znamená vždycky ten, kdo zve. No, ale to je jinak, ty prostory se skutečně, aspoň co já si pamatuju, pokud tam ta cizí armáda dělala nějaké cvičení, tak se to platilo, jo. Takže z toho jsou peníze a naše armáda je tak mrňavá, že stejně ty cvičáky nevyužije, dokonce i když tam občas cvičí některé policejní zásahové jednotky. Takže já jsem toho názoru, proč ne. Já vím, ale mě vadí ta účast cizích jednotek tady u nás, především Američani. Oni tady mají 11 posádek u nás, stabilních, v České republice, 11. Kterých? Já jsem byl teda osobně v jedné, to je ve Staré Boleslavi, kde je speciální jednotka,
pane Kolere, já mám na to i jsou fotodokumentaci. Spojaři, no, jasně. Jo, ale jsou tam Američani. Jsou tam Američani, nastálo. No, a mám to je fotodok... logický, ale zase říkám, až si občané odhlasují, že nebudeme v NATO, nebudou tu Američani. Přesně tak. Jestliže Amerika tvoří 70% NATO a ve Staré Boleslavi je velitelství, ano. No tak tam ty jejich spojaře lze očekávat. Jsou to já spojaři. Neříkám, že jsem z toho nadšený, jo, ale to je bohužel realita, nebo bohudík, jak pro koho, ale pokud budeme členy NATO, tak musíme počítat s tím, že se něco takového děje. A říkám, to není posádka těch lidí, je tam pár. Není jich tam moc, jich tam asi 30. No, to jako... A udělali, tenkrát udělali v jedné restauraci bordel, protože tam obtěžovali tam nějaký dva černoši v těch uniformách, strachaté jich obtěžovali místní holky a oni to nebyli ku podivu prostitutky, ale byli to manželky nějakých místních podnikatelů a dostali ty Američani na budku. Ne, podnikatelů. A dostali na budku. Byl z toho veliký incident, já na tom právě z toho mám fotodokumentaci, protože mi to šikovní lidé na mobilu natočili, nafotili a poslali mi ty fotky. Samozřejmě nejsou kvalitní ty fotky, že jo? Ale to je jedno. To nevadí, ale to je dobře, je to zajímavé, je to poučné. Jo. A od té doby dostali... Ale dostali na putku, oni si to budou pamatovat. Oni dostali zákaz chodit oni jsou v lese, tam v takovém dislokovaném v lese, no, tam se nesmí. Tak tam můžou les po stromech, lousta, banány a pokojení. Přesně tak. A údajně jim tam nějaký ty kurvy vozej, no. Ale to nemám zjištěný, takže to může být... Valutový biznis, no, ty tady byly vždycky. No, to jako, tady, když takže si to vzpomenu, může... že tady byli arabští studenti, kteří si platili děvky z celého Brna, no, tak si budou platit američtí vojáci. No, to je v podstatě to. Tež děvky jsou všude. Takhle tyhle děvky jsou takový, jaký jsou horší, jsou ty děvky někde na těch politických pozicích, které prodávají republiku. Ano, ano, přesně tak. A teď se dostávám k poslednímu tématu. A to je to střílení v té Ostravě. Já to nechci, je to teda šílená věc. Ale tady už jsem četl dneska názor nějakého bývalého policejního důstojníka, který napsal, že kdyby je zásadně proti tomu, abychom přijímali směrnici Evropské unie o odzbrojení obyvatelstva, že se jim máme postavit a zkrátka na ně kašlat, protože kdyby v té Ostravě byli tam dva bachaři, kteří mají výcvik a všechno možné, ale oni nesmějí nosit služební pistole venku. Kdyby tam byl mají někdo... Nosit svoje. Ano, mají nosit svoje, pokud mají osobní zbrojní průkaz. Protože na ně se ten to kolektivní asi mají, nestahuje. Protože já mám dojem, že u nich je to jako jeden z kvalifikačních předpokladů. Tak nevím, no. Ale takže by nemuselo být, dneska už je to 7 mrtvých, ta paní umřela taky. Pane Kolere, ale Radek Koten prohlásil, to je předseda bezpečnostního výboru sněmovny, že pokud by tam byl, přesně tak, jak to psal, myslím, že na Protiproudu nebo kde, nebo na Nové republice jsem to četl, kdyby tam byl někdo, kdo by měl legálně drženou zbraň, jako třeba ve Švýcarsku. Jako třeba ve Švýcarsku, ano, tam ano. Střílili dávno. Tak po prvním výstřelu na někoho by ten člověk byl mrtvej. No, a teď si představte. Je to naprosto logické právo na sebeobranu. Tak, a to nakonec náš zákon uznává, jenomže tak nějak zvláštně, když se lidem sebeobranu zkazí tím, že jim sebere zbraně. Tak. Patrně by ten dotyčný měl odrážet střely toho magora údery karate. Ano, ano. A nebo žicí nějakou. Jo, nebo botou. Tak, ale i když policie jasně deklarovala, že to, ty vraždy byly spáchány a sebevražda následná nelegální zbraní, devítkou nějakou, tak se rozpoutala šílená diskuze, no. Že se musí zebrat lidem zbraně nakotená na toho, vylili kýble špíny, že si to dovoluje říct, tohleto zákonodárce. Pane Kolere, co říkat těmhle těm lidem, kteří po takovéhle události... Můžu se odvolat, že vám skáču už do řeči, aby jsme ušetřili čas. Jasně. Zase můžu jenom poukázat na svůj článek, tam jsem to napsal, že tato příhoda je jako
v úvozovkách jako na zavolanou, s cílem využitý k odzbrojování lidí, kteří drží legální zbraně. Ano. To, jako jsem tam zdůraznil, ano, já to že ten čet. Člověk byl nějaký ujetej, to znamená, že vůbec neměl mít zbraň. Měl ji nelegálně. Musíme se zeptat za prvé, kde tu 75 sehnal, ty se schánějí blbě, to vám můžu říct úplně na rovinu. Tu nekoupíte na každém rohu, to jako tady seženete sem tam něco, ale jako 75 je drahá, nejsou všude. Druhá věc, kdo mu nakukal, že je těžce nemocný, a za třetí, kde je logika, když teda byl nemocný a patrně mu teda vadilo, jak ho špatně léčej, tak proč pálí do pacientů a ne do doktorů, jo. Takže tady ta logika někde úplně utíká a dostáváme se někam, kde je nějaká vyšinutá figurka, byla někým zblbnutá, aby šla vraždit. Hmm. To je můj názor. To byla naprosto záměrná akce, kde nějakýho pitomce s prominutím poslali ze zbraní, kterou mu možná dodali, protože jak jsem pochopil z těch svědeckých výpovědí, ani s tím moc neuměl zacházet. A poslali ho, aby pobíjel lidi, aby se mohla z toho udělat kampaň na odzbrojení lidí, kteří mají legální zbraň, protože cílem je dostat k nám maximum afroislámských migrantů, kteří budou agresivní, no a když nebudeme ozbrojeni, nemůžeme se bránit, tečka. A další věc, jasně to ukázal druhou, záležitost, že ten, kdo chce páchat trestnou činnost ze zbraní v ruce, taky nebude páchat svoji vlastně legální zbraní, ale vždycky si sežene tu nelegální. Takže se zase jenom tímhletím příkazem dává trumf do ruky těm migrantům, kteří jsme viděli i videa, jak mávali pistolema nad hlavou. Tak samozřejmě, vemte si, odkud přicházejí. Ano. Blízký střední východ, Afrika, tam je zbraní mračná, Bosna, Kosovo, zločinecké státy, kde jsou zbraní mračná. Vemte si, že celouká Arábie a doprava mezi Tureckem a Evropou vlastně vůbec není kontrolovaná. Takže přes Turecko se valí zbraně do Evropy a druhá cesta je samozřejmě z fašistického státu na Ukrajině. Tak. Pane Kolere, máme po 8 hodině, dáme si teďka 4 hodinky přestávku, pustíme nějakou tu muziku a ve 4:15 se budu opět těšit na slyšenou, ano? Tak, za 4 hodiny. Ano. Haló. Haló, haló, máme po přestávce, ještě jednou dobrý večer, pane Kolere. Dobrý večer. Než dám prostor lidem, našim posluchačům, kteří tady už píšou, tak vydržte prosím z telefony chvilku. Já mám ještě takové dvě krátké otázky. Za prvé, co říkáte tomu, že od konce druhé světové války vplula americká letadlová loď do Středozemního moře s kurzem na Ukrajinu? Potom chtějí projet do toho Černého moře dál tam. Od druhé světové války tam v tom Středozemním moři žádná americká letadlová loď nebyla a teďka tam připlavala. Patrně v Černém moři. Černé moři. No, tak berme to tak, jak to je, jako vojenskou provokaci. Taky, že jo. A druhá věc. Nedávno odstoupili Američani od té smlouvy těch raket INF, to se to má zkratku. A tenkrát ruská strana prohlásila, myslím, že Vladimír Putin sám řekl, že to je jenom zhoršující se napětí vojenské, válečné, s tím, že pravděpodobně Američani celou tu dobu toho zákazu museli připravovat další rakety, což vyčítali Rusům. A teď se objevilo na videu, na internetu, zkouška té rakety v Tichomoří, kde tam byla celá ohromná oblast v podstatě zakázaná, tam nesměly lodi plout, to hlídala i americké námořnictvo, a tam tu raketu zkoušeli. Pane Kolere, je to nová raketa. Jak se taková raketa dlouho vyvíjí? No, to je řádově v letech. Takže oni po celou tu dobu, co v podstatě ta smlouva o tom zákazu těch raket středního a krátkého doletu jako byla v platnosti. To dělali s Obamou v roce 2010, pokud se nepletu, ne? Takže oni to museli připravovat.
Samozřejmě, no tak uvědomte si, že na tu se nedá věřit. Já bych jenom připomněl slavnostní sliby o tom, že se NATO nebude rozšiřovat na východ s předpokladem, že Německo se bude neutrální zemí, no a kde je realita? A ty sliby jsou naprosto jasně dané a zadokumentované, já to mohu přečíst dokonce, kde se to dělo. Takže, kde to máme? Gorbačov souhlasil s tím, že se znovu sjednocením Německa a jeho setrváním v NATO a jako protihodnotu požadoval záruku, že NATO se poté nebude rozšiřovat dále na východ. USA o tom Rusy ujistili, NATO nerozšíří svou sféru vlivu ani o centimetr dále na východ, slíbil 9. února 1990 americký ministr zahraničí James Baker v Kateřiníně sále moskevského Kremlu. Je to zadokumentováno i filmově. Hmm. Dále, německý ministr zahraničních věcí Genscher již předtím 31. ledna 1990 v zásadním projevu na Evangelické akademii v Cucingu prohlásil, že k rozšíření teritoria NATO směrem na východ, to je blíže k hranicím Sovětského svazu, nedojde. A podívejme, ano. Já jsem četl jenom takovou glosu k tomuto, že to slíbili Gorbačovovi ústně, ale písemně, ano. Že žádný dokument písemný neexistuje, tak ano, proto to nemuseli dodržovat. Existuje, to je pravda, takže o to lépe se podvádí. Ale ano, je to tak. Takže jdeme, abychom to stihli, tak jdeme na otázky. Moc vás zdravím, pánové. Je generál Pavel doopravdy drsňák, nebo je to jenom image? Měl bojové nasazení a kdy držel zbraň v ruce? Ovládá nějaké bojové umění, anebo je to jenom paňáca, co by půlku zásobníku vykropil do země a druhou do vlastních? Do vlastních? Rád bych znal váš názor, ať si mohu o tom panáčkovi utvořit obraz. Díky, Petr z Prahy, zeptá pan Kolere. Já jsem neslyšel, o koho se jedná. O generála Pavla. Generál Pavel sloužil u výsadkářů a byl na misi na Balkáně. Takže určitě nějaké základní znalosti má, ale jinak odborníci o něm říkají, že je to sice generál, ale má tak myšlení asi na úrovni velitele praporu, což je major. V nejlepším případě a lidé, co ho znají, říkají, že navíc jeho intelekt je takový, no, řekněme, omezený. Takže ten, že takový drsňák, který řekl, že Rusko je největší nebezpečí větší než islamizace a že by bylo potřeba použít atomovou zbraní, tak to je jenom takové kecání a mlácení. No tak za to je placený. Vemte si, že oni, když ho přivzali do NATO, na velitelství, do Shapeu, no tak zjistili, jaký je to odborník, tak tam z něho udělali politruka. A tady se u nás... Není co dodat. U nás se tady tvrdilo s velkou slávou, že to je nejvýše položený voják, postavený voják českého národa v jednotkách NATO. No to je pravda, no. On tam seděl na velitelství v Shapeu, nikdo dřív tam jaksi nebyl na této pozici, no ale furt to byl jenom politický pracovník de facto. Jasný. Soudruh propagandista, předtím byl soudruh protekčňák v předlistopadovém období. Tak a toto chce, prosím, být naším prezidentem. Už... To je k smíchu pro Boha, jako ten intelekt je vidět i z toho, jak se vyjadřuje. On se drží zoufale těch vojenských témat a jinak moc nemluví, protože by se zesměšnil. Jasný. No uvidíme, já doufám, že, teda, že národ zvolí správně příštího prezidenta. No, abychom měli dobrou nabídku, a ne tu euromarxistickou. No tak já doufám, že se tam někdo objeví. Další otázka. Zdravím, nedávno jsem viděl video na YouTube, kde zpovídal redaktor starostu Řepory Pavla Novotného, který tvrdil, že chce sehnat peníze na rekonstrukci vlakového nádraží a že proto udělá všechno, aby získal peníze. Tak to je možný důvod kauza Vlasovci, píše Tonda. Navázuje na to, co jste říkal, že třeba za to dostal peníze nějaký.
Ale hlavně on nemusí dělat žádnou sbírku na vlakové nádraží, protože to dělá SŘDC a je to plánovaná záležitost, takže to jsou jenom keci. Samozřejmě, já si taky myslím, že on, žádná obec v České republice nemůže vlastnit nádraží, to je přesně tak, ředitelství státních cest nebo drážních cest, takže je to komediant. Třeba správně se to řekl. Jeho táta se bavil kecáním, ale necpal se do politiky. On se tím kecáním neuživí. Další otázka. Dobrý večer, ještě k ODS. Tak to vypadá, že zejména pod vedením, nevedením pana Fialy ODS skončí v propadlišti dějin. Ale možná, kdyby šli dovolet s novým známem Novotní, světla by možná naděje. Hezký večer, Marian K. Severní Morava. Tak co na to říkáte, pane Kolere? Já jsem to nepochopil. No, že pod vedením pana Fialy, když tam mají takového člověka jako Novotního, tak že to vede do propadliště, jde dějin ODS, ale kdyby tam byl Novotný, přejmenovala se ta strana na místo ODS na Novotní v rámci toho, jak je podporuje mainstream, no takže by třeba uspěli. Já myslím, že uspěl i tak, protože ona je to vlastně lepší pravicová strana než všechny ty ostatní, takže oni jim nějací voliči určitě zbudou. Podle preferencí, ale klesají teďka, to je pravda. No to je logické, no, protože jako normálnímu voliči ODS z doby, kdy ODS něco znamenala pod vedením Václava Klause, no takovým lidem se musí chtít zvracet, když vidí Novotného a to, jak mu Fiala ještě podlézá ze svou partou, to je totální ubohost. Je to totální ubohost. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapa, stand-up z České Budějovice, zdravím pana Kolera. Chtěl bych mu hned na začátku popřát pěkný Vánoce, vám taky samozřejmě, a my se ještě uslyšíme určitě. Díky. A já jsem se jenom chtěl zeptat, protože jsem poslouchal ze záznamu ten váš pořad v pondělí, máme být stručný, tak si to, tak to dodržím. Mě by zajímalo, je evidentní, nebo v jakých uniformách ty vlasovci vlastně de facto osvobozovali tu Prahu? Co to bylo za druhou uniformu nebo tak dále. A já vás neslyším, pane Kole, já to musím poslouchat v rádiu. Já slyším pana Kapala jenom. Takže já teď to vypnu a poslouchám v rádiu. Tak ano, to je rozumně. Děkuju, naschle. Tak v jakých uniformách? Za prvé Prahu neosvobozovali, oni pouze pomohli obraně části Prahy. To je první věc, bojovali tady vlastně jeden den a ano. Potom odtáhli. Ano, jeden den. Druhá věc, jaké na sobě měli konkrétní uniformy, patrně měli uniformy ROA, což byla taková směska uniform Wehrmachtu a SS, kde měli tedy označení ROA, ale ono v tom zásobování byl velký nepořádek, třeba dodat, takže někdo mohl mít bluzu odtamtud, kalhoty odtamtud a na sobě maskáčovou pláštěnku. Takže tam těch variant asi bylo poměrně hodně. Nehledě na to, že ty různé formace, které se k ním připojovaly, měly zase svoje uniformy se svým označením. Jo, takže tam to bylo poměrně široké, že by měli přímo uniformy německých Waffen SS, to si myslím, že asi všichni ne. Já jsem taky čet povídání. Já ještě, jestli vám můžu skočit do řeči. Já mám doma 5 publikací, které se vlastně týkají zahraničních armád nebo protiruských a protisovětských armád, které bojovaly na území Sovětského svazu, případně tedy Sovětského Ruska. Ono jako těch uniform, co měly ty různé formace, jsou doslova desítky. Jo? Hmm. Někdo měl takový kabát, jiný takové boty, jeden měl čepici, druhý měl nějakou beranici. To spektrum je strašně široké a hlavně v tom roce 44 už se Němcům hroutily nejen zásobování, ale dokonce i archivy. Takže z těch posledních měsíců dokonce nejsou ani záznamy. Nových útvarů, kde byly bojové knihy povinnosti, že je vedl velitel nebo plukovní písař je měl vést každý den a tohle se začalo hroutit v těch posledních měsících války. Navíc já jsem četl, že když tady bojovali ten jeden den, tak mnozí z Pražanů, když slyšeli ruštinu, tak si mysleli, že už to jsou předsunutý ruský jednotky. To říkal pamětník, ano. Který ještě žije. Takže ano, to je pravda. Tak to jsem... To jsem...
To jsem taky čet, jo. Ano. Navíc jako někteří ti vlasovci se pokoušeli získat civil a, ano. a přejít na stranu partizánů, což se ku podivu některým povedlo a nebyli ani stíháni, bych dodal. A z další věc, já jsem si myslel, teda věděl jsem samozřejmě, že jak Vlasov, tak Buňačenko a další byli ty velitelé, byli, se dostali k Američanům a Američani je sami předali Rusům, tak já jsem myslel, že oni byli jako vojáci zastřeleni a teď jsem se dozvěděl, ne. že oni byli oběšeni, protože to je potupně pro vojáka potupný způsob smrti. No tak oni byli zrádci, že ano, oni ano. ztratili svoji hodnost tím, že zběhli k nepříteli. Ano, byli to zrádci, to si musíme neustále uvědomovat. Takže a jakmile zradí jednou, zradí po druhé a taky se to stalo tady. Tak další otázka. Dobrý večer, ještě k ODS, tak to vypadá, to jsem čet, musím vzít další otázku. Dobrý večer, pánové, jedna osoba z mé rodiny přežila německý koncentrační tábor v Polsku. Činy starosty Řeporyjí postrádají charakter i svědomí. Otázka hostu. Myslíte, že očekávaná ekonomická krize oslabí chuť bojovat s Ruskem? Děkuji, Vojta. Podle mého názoru ne, protože to je základní cíl té euromarxistické politiky, kterou řídí zájmové skupiny ze Spojených států. A jak jsem říkal, tady se kumuluje řada problémů, migrační krize, ekonomická krize, horečné zbrojení plus sankce proti Rusku, takže Evropská unie se doslova hroutí. V Německu se předpokládá propuštění 30 000 lidí z automobilek. Já mám kamaráda, který má 3 fabriky a říkal mi s hrůzou, že bude muset propouštět, protože už nejsou objednávky z Německa. A takže uvědomte si, že těm euromarxistům je to v podstatě úplně jedno. My tady můžeme klidně žrát trávu, hlavně když se do té války půjde. Přesně tak, já si to myslím také navíc. Jsem četl někde v nějaké publikaci o ekonomice, že za všemi velkými krizemi stojí banky, protože ty na tom vydělávají. A kdo stojí za tím, aby se rozpoutala horká válka? No samozřejmě vojensko-průmyslový komplex, nejenom ve Spojených státech, ale i tady v západní Evropě, hlavně ve Spojených státech. A zatím jsou zase bankéři. Takže já se taky myslím, že my bychom, jak jste správně řekl, tady mohli žrát trávu, ale ty snahy o rozpoutání války tam z té strany budou pořád. Ano. Je to, nehledě na to, pane Kolere, mám tady v elektronické podobě knihu, taky jsem ji čet, Nacistické kořeny Evropské unie, velice zajímavé čtení. Kdo vypracoval? Tak mi to pošlete. Pošlu vám to. Je to prý, já jsem to už tady čet před časem. Tak, ale jdeme zpátky na otázky. Nemenuje se to Znečištěný pramen? Ne, jmenuje se to Kdo stojí za vznikem Evropské unie? To jsem někde už viděl. Ještě existuje jedna knížka, ta je prý velmi dobrá, jak nesehnání a jmenuje se Znečištěný pramen. To jsem ne. To je to tež. Tohle je od nějakého Holanděna, myslím. Já to tady mám někde v archivu tak jako celek, tak já vám to když tak pošlu. Jestli to najdu, uvidím. Díky. Budu se připomínat. Připomínejte. Další otázka. Kdybych seděla v té čekárně a měla zbraň, tak bych se bála ji na chlápka použít, abych pak nebyla souzená já. V Čechách to tak chodí, píše Ivana. No, tak si musí rozmyslet, jestli bude u soudu nebo v hrobě. No. Přesně tak, protože nemůže tam ten člověk vědět. Tam výběr je velmi úzký. No. Ano, ten člověk nemůže vědět, jestli ten další rána nepůjde na něj. Já osobně si myslím, že je lepší být zavřený a živej, než být nevinnej a mrtvej, že jo? No, v tamté situaci by asi toho obránce nezavřeli. Já si taky myslím, že určitě ne. Vys toho, těm Děčíně, ten případ, jak ho napadli ty dva cikáni toho pána, pořezali ho na krku, povalili ho na zem, on stačil vytáhnout pistoli, když už byl zříznutý do toho krku, zastřelil jednoho, druhého postřelil a soud ho osvobodil. No jistě, protože to nešlo už z toho udělat rasový útok. Ano, nešlo. Bělocha. Přesně tak. Další otázka.
Dobrý večer, pánové. 15.12. dojde ke změnám v dopravě. Všude bude více cizích dopravců s různými cenami. Ve Zlínském, Libereckém a Ústeckém kraji budou tarify určovat nové organizace napojené na krajské koordinátory a vše nějak souvisí s dotacemi. Víte něco o tom a také proč se jedná zrovna o tyto tři kraje? Proč dotace a co tak najednou? Děkuji, Ema. Psalo se o tom na internetu a je to mimo pořad, bych řekl. Je to mimo pořad a já jsem se o tom taky dočetal, nic. To já vím, tak jsem zaregistroval, že díky tomu bude zdraženo ježdění vlakem. Přesně tak. Tak, vážený pane Vladimíre a pane Kolere, říká se, že Rusko je neporazitelné. Co vy na to, pane Kolere, píše paní Marie? To je otázka pro věštírnu se skleněnou koulí, záleží na tom, jakou válku půjde. Pokud půjde jadernou válku, tak je velká pravděpodobnost, že minimálně Evropská unie a především Německo a Polsko to schytají tak, že určitě přejde dlouhodobě chuť na válku s Ruskem. Musíme taky vidět fakt, že Rusko je velmi úzce aktuálně spjato s Čínou. Protože Čína si uvědomuje, kdyby Rusko padlo, tak mají Američany na severní hranici a to by byl jejich konec. Takže já bych to nestavil takhle, já bych řekl, jsou Rusko s Čínou neporazitelné? No já bych řekl, že mají takovou sílu, že pokud nechtějí, jak si pánové z NATO, spáchat sebevraždu a zlikvidovat život na zemi, no tak tu válku nezačnou, ale já se obávám, oni jsou tak pitomí, že toho schopni jsou. A co říkáte tomu, zase jsem to někde četl od nějakého amerického generála, že by se nejednalo o jadernou válku, ale o omezenou jadernou válku. No tak... To je takové prohlášení, které stojí úplně na vodě, protože ten, kdo bude prohrávat, určitě těch hlavic přidá. Já teda se domnívám, že si tohodle toho ty Američani musí být vědomí. No ale jde o to, jestli jsou toho vědomí ti Sorošovci, těm jde o tu válku, oni klidně obětují tu americkou armádu. Ano, obětujou, je to tak. Další otázka. Dobrý večer, pane Kolere, máte přehled, co od voleb se děje na Ukrajině? Jsou tam nějaká protichutná prohlášení z Zelenského a spol? Co se tam děje ve vztahu k Rusku? Děkuji a zdravím Petre z Dětkase. Já z Dětkova Mlýna. No co se tam děje? No tak jako tady je problém, že Ukrajina by měla konečně dodržovat mezinárodní závazky, protože oni nedodržují Minské dohody, neustále něco vykřikují proti Rusku a když tam přijela mise OBSE a začala kontrolovat situaci, tak se prokázalo samozřejmě, že tím, kdo porušuje dohody, jsou Ukrajinci. A když ty kontroly začaly natvrdo, tak Ukrajinci začali sestřelovat kontrolní drony. Ukrajinci upozorňují, ne Rusové. No a nakonec museli omezit svoje aktivity z hlediska porušování minských dohod. To je první věc. Druhá věc je, že Ukrajina slíbila v případě, že by jí byly předány zpátky Donbas a Luhansk, no, že tam je generální pardon pro všechny, kteří bojovali proti Ukrajincům a to, Ukrajina toto rovněž nesplnila. Jo, takže tady vzniká problém, že od prvopočátku vlastně tu válku provokuje Ukrajina. Neprovokuje ji, řekl bych, ani tak sama, ale samozřejmě provokuje ji v závislosti na cizím zájmu. Já jsem četl nějaký článek, co mi poslal známý, jak Joe Biden, který tam se koupe v obrovské korupční aféře, jeho syna tam měli zavřít za korupci, jak tam komandoval celou ukrajinskou vládu, včetně Porošenka. Ano, tento člověk chce být americkým prezidentem, přitom je to usvědčený korupčník. Tak ono, já tady mám lidi, kteří jezdí do Donbasu a dokonce se tam stýkají s vysoce postavenými lidmi, co se týče vojenského toho ranku. Ivan Kratochvíl tam byl několikrát a tam panuje názor u toho donbaského a luhanského obyvatelstva, že nepřipadá v úvahu, že by se znova mohli dát pod Ukrajinu, to znamená, že by byly součástí Ukrajiny, aby se tam dostali ukrajinské ozbrojené a bezpečnostní síly, protože by tam nastala ta rozjetá genocida.
Takže tam snad by se to ukončilo, pane Kolere, jenom kdyby se tam udělala nějaká čára jako Jugoslávie. Tam se odtrhly ty státy, takže jinak to nevidím jako nakonec války tam. No, já to vidím taky problematicky, protože takhle Ukrajina chce, aby se uzavřela hranice do Ruska, ale když to Putin udělá, tak tam ta genocida vznikne. Ano, přesně a Putin tak. Bude mít problém, protože mu budou nadávat, jak teda ti ruští Ukrajinci, tak Rusové doma. No. Ano. Tam je ta situace v podstatě neřešitelná. Podle mého názoru tam to bohužel spěje k válce i k občanské válce další, protože Evropská unie bude tak dlouho blbnout kolem Krymu a kolem Pobaltí, které je ostatně vojensky nehájitelné, to si řekněme na rovinu. Takže ty výkřiky o tom, jak budou bránit Pobaltí, to je naprostý nesmysl. Pobaltí proti Rusku s tím, co tam je, ty síly je naprosto nehájitelné. To je blbost, to je lež od prvopočátku. Ono konec konců existuje tady Sdružení mezinárodních právníků AALEP, kteří vydali prohlášení při podrobném dlouhodobém zkoumání ukrajinské ústavy, že referendum na Krymu bylo přesně podle ústavy a proběhlo to, je to správné, platné a na amerických mapách, což tady u nás pan Bartoš tehdy a ještě myslím, že Fiala, ale nejsem si tím jistý, ještě někdo, strašně se rozčilovali, jak to, že i na amerických materiálech je Krym jako ruské území označen. No, protože to, tam to proběhlo, což já říkám dlouhodobě v souladu se zákonem. Ano. Jako to, tady se můžou propagandisti zbláznit v Evropské unii taky, ucpávají si oči, uši, nos, jak ty tři opice, ale faktem je, že tam to proběhlo řádně. Já jsem mluvil i s lidmi, kteří tam byli a tam ani nebyl žádný nátlak na nikoho. Tak tam taky bylo 90% Rusů, že jo? Tam 93 žije. Hlasovalo pro Rusko. No. Pane Kolere, co říkáte ale na našeho slavného chudínku, jak říká žena, Baču z hor, Babiše, který na Ukrajině horoval proti nezákonném anexi Krymu Ruskem. On zřejmě nemá informace z té druhé strany, z té americké, od těch právníků. A tak musíte si uvědomit, že jedna otázka jsou právníci, druhá otázka je právo a třetí otázka jsou zájmy Soroše a Albrightové, abych připomněl opět posluchačům a nezapomeňte to šířit dál, že Babiš klečel na kolenou před Albrightovou ve Spojených státech a líbal jí ruku. Znám a v té tu fotku. Chvíli jsem pochopil, že Babiš je nepřítel naší země. Ta fotka je známá. Tak máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole a pane Kolere, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já jsem chtěl ohledně té zbrojní směrnice. Poslouchal jsem teďkon vyjádření soudce nejvyššího soudu, doktora Harabina, a ten dal prohlášení na webu Toma, že z hlediska mezinárodního a unijního práva je rozhodnutí Lucemburského soudu ohledně zbrojní směrnice, a on to říká na Slovensko, ale de facto to platí i pro Česko, že není zavazující. A říká tam, že podle unijních dokumentů, včetně Lisabonské smlouvy, je kompetence členských států v EU rozdělena na výlučně kompetenci výlučnou a společnou kompetenci. No a tam do té výlučné kompetence patří migrační azylová politika a spadá do ní kompetence jednotlivých států, spadá do ní i zbraně a střelivo, protože jsou údajně napsané do nějaké hlavy, kde je zapsaný veřejný pořádek a vnitřní bezpečnost. Tak to spadá do výlučné kompetence jednotlivých států. A teď on tam říká v tom závěru zajímavý poznatek, že směrnice, které by v tomto směru, v tom rozhodnutí Lucemburského soudu, kdyby v tom směru přijali naši zákonodárci, teda on to situuje na slovensky a já myslím, že to platí i pro český, zákonodárci nebo ministři,
kdyby přijali nějaké směrnice, tak jsou nulitní. A ty zákonodárci nebo ministři se dopouští tím trestného činu zneužití pravomoci veřejného činitele a můžou být za to trestně stíháni. Tak jestli byste se mohl tomu nějak vyjádřit. Jo? Díky. Mějte se, naschle. Naschle. Tak, nejsem znalec unijního práva, takže se vyjádřit nedokážu. Tato otázka by měla padnout spíš nějakému politikovi, který to má na starosti. A nebo panu Skalickýmu z Lexu. A nebo bych doporučil. Ten tady bude příští týden, pan Jan Skalický, a ten do tomu, takže pane Valento, zopakovat tu otázku, až tady bude pan Skalický. Příští týden tady bude. Tak. Já doufám, že Harabin se nemýlí. Já taky. Protože v takovém případě je to prima. Pokud by to tak bylo, vynikající udáta. A hned zatím Brexit, Čechzit. Ano. Ano, já tady budu po novém roce, teď do konce roku už tady ty poslance nedostanu, oni se rozjeli do dovolené, ale potom bych se o tom s nimi bavil. Tak, další otázka. Dobrý večer, pánové. Jen k tomu doplním předchozímu tématu kolaborantů SS, kde skutečně byli i Švédové. Tato divize obdržela název SS Division Germania, nebo Germania, byla sformována v listopadu 1940 z SS pluku Nordland, tam byli Dánové, Švédové a Norové, a pluku Westland, tam byli Nizozemci a Belgičané. Po dvou měsících došlo k přejmenování na SS Division Viking. I přes mezinárodní charakter divize bylo mužstvo z 90% tvořeno Němci. A co říkáte na to, že dle nových poznatků nebyla největší tanková bitva u Kurska? To nejsou nové poznatky, tohle to je dost známá věc. Co se týče počtu tanků, tak je to druhá největší bitva. Ale pane Kolere, vy jste odborník přes to vojenství. Já jsem dělal velice podrobně cyklus druhá světová válka, kde jsem psal o tom, že co se týče počtu tanků, tak největší bitva byla hned v roce 1941 na počátku, kde tam bylo těch tanků na obou stranách o něco více než v tom kurském obloku Kursku. Ale co se týče významu, tak ta kurská bitva byla daleko významnější, bych řekl. Ale vy to budete vidět určitě líp. Souhlas, nemám co bych dodal. Tak a teďka, co si říká? Kurská bitva, to byl převrat ve válce, doslova do písmena. Ano, to byl obrat ve válce. Já jsem tam dokonce sehnal, ale vy to určitě znáte, materiály právě z té plukovní knihy, kde tam došlo k posaďka ojedinělé situaci, že velení na obou stranách ztratilo naprostý přehled, muselo odvolat letectvo, protože tam vypukl vedle v nějakém obilném poli požár a tam opravdu ty tanky bojovaly jeden proti druhému, byl tam myšmaš a velení vůbec nevědělo, kde co je. Můžu vás ujistit, že přes všechnu slavnou komunikaci tato situace nastává i v současnosti. A nedej Bůh, v té třetí světové válce to bude to samé. Odborníci říkají, že bitvy vybojovávají čety a roty. Protože ty se ještě vidí. Ano. Pak už dochází ke ztrátě kontaktu. To je úžasná představa, jak to všechno se bude řídit na dálku a jak tady bude fungovat úžasně ta komunikace. Zaprvé při použití jaderných zbraní už žádná komunikace nebude. Ano, ano. To je první věc. A druhá věc. Zatím vždycky všechno selhalo a co je důležité, jakmile je systém přetížen informacemi, což by v tomto případě určitě nastalo, tak to zase budou ti velitelé čet a rot, který to budou řídit tak daleko, pokud uvidí kolem sebe. Přesně tak, ano. A tak to bylo na tom Kursku. Takže já vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane kapál Petr z Lounska. Zdravím vás oba dva. Jsem váš velký fanoušek. Já jsem byl jeden z těch nejmladších na Velké Dobré, mimochodem volám poprvé. Jenom co se týče Albrightové, já se často vyskytuju v malé pevnosti Terezín, několikrát do týdne konkrétně, a od těch pamětníků jsem se tam tak jakoby dozvěděl, co už tam pracují nebo se vyskytují let a let a dekády.
že někdy po listopadu tam údajně dávala to místo dohromady ekonomicky, nevím, co si pod tím představit úplně. A druhá věc, taková zajímavost, ty průvodci tam po tom, co lidem ukážou malou pevnost, tak se všema těma hrůzama, tak tam nikdy nezapomenou nakonec ještě zmínit, jaký vlastně potom Česko dále nadále využívalo a ve stejných podmínkách tam jakoby se chovalo stejným způsobem k Němcům, které pak vysídlovalo. Tak to je jenom taková ode mě vsuvka. Jasně, jak se to otáčí zase se. Máte pravdu. Ano, zlí Češi ano. Vyvolali druhou světovou válku tím, že šikanovali bohé. Jeden paradox, oni se tam často vyskytují i srbští generálové kvůli Gavrilo Principovi, takže to je jakoby takový jako trošku paradoxní a úsměvný. Ono to není úsměvný, to je celá propaganda, která vlastně má za cíl relativizovat německé zločiny za druhé světové války tím, že se ukazuje na všechny ostatní. No. To tady běží už od roku 45, se Němci snaží naházet špínu na všechny ostatní, na oběti svých zločinů, aby oni nevypadali tak špatně. No. To je bohužel ono. Jestli teda Češi posílali pak ty Němce do Osvětimi, do plynu, já nevím, myslím, že ne. Takže to jsou všechno zase jenom lži a je to hamba těch průvodců, kteří takovéto svinstvo proti české roztrušují v podstatě v zájmu německých nacistů, sudeťáků, euromarxistů typu Merklové. Já jenom dodám, vážení, kdo byste chtěl, tak v krásném Březně u Ústí nad Labem je zámek, nádherný zámek s krásnou zahradou, a tam ve třetím nejvyšším patře byla, asi před 10 lety, když jsem tam byl naposledy, tak tam byla výstava fotek, dokumentů a všeho, co se týkalo vyhnání Čechů po Mnichovu ze Sudet. A mohu vám říct, že když jsem to tam pročítal a viděl, takže jsem odtamtud odcházel zdrcený z jednoho prostého důvodu, pane Kolere, protože já jsem si vůbec z těch materiálů, co jsem tam viděl, když tam jsem bez těch fotek, nedovedl představit, jaká ohromná hrůza to byla. A o tom se teď taky nemluví. Tak jsem zvědav. Tak o tom vyšla dvoudílná knížka, já ji teda mám naštěstí a vyšly i další. Ale to jsme zase u toho, že my máme jaksi politiky, kteří z velké části samozřejmě nikoli zdarma, řekněme si to na rovinu, podlézající cizím zájmům a můžeme začít panem premiérem přes pány šéfy různých partají, včetně sociálních demokratů, že a tak dále. Takže tady máme v podstatě dneska jednu jistou stranu národní, což je SPD. Uvidíme, kam bude pokračovat Trikolora, jak se tedy vybarví v průběžně. No a tím vlastně končíme, protože KSČM dneska se stává docela obyčejnou euromarxistickou stranou pražské havlérky, kterou řídí plantážník a která nakonec hlasuje nebo napomáhá i tomu, aby se sem mohli dovážet afroislámští migranti, když jsou to zločinci. Nemám, co bych víc dodal. Naprosto souhlasím. Takže vezmeme telefon zase. Dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kapal, stand-up-ers. Ještě jednou, rychovka. Teď běží na Facebooku demonstrace proti Johnsonovi, takže ten scénář se brzo rychle realizuje. Ano, přesně, to, dalo se to čekat. Je to masivní, jako na zavolanou se postřílili je to masivní demonstrace. A jsou tam ty samé urážky, jako chvilka. Takže je to jasný, dalo se to čekat, pane Pilci. Takže díky. Já jsem to musel vypnout, aby mohl pan Koller hovořit a nebylo nemlátil jsem. Já toho moc neřeknu, to jsme říkám u toho mého článku jako na zavolanou se střílelo v Ostravě, aby se mohli brát zbraně, jako na zavolanou se střílelo v Německu, aby se mohlo obvinit Rusko. Ano. Jako na zavolanou sami o sobě se sešli demonstranti v Anglii, aby mohli udržovat v Anglii jako kolony euromarxistů z Berlína.
Tak tady mám SMS-ku o té Ostravě. Dobrý večer. Z celé Ostravy byl bratanec policisty zastřeleného, když netušil, že kontroluje lupiče na útěku. Souhlasím, CZ 75 není k mání na každém rohu. Domnívám se, že může jít o zbraň právě po tom policistovi. Za druhé, teda takhle, dva příslušníci vězeňské se mi také nejeví jako náhoda. Místo plné čekárny to vypadá na hledání jich těch dozorců. Pachatel byl trestán. Vysvětlete posluchačům, prosím, že po posledním zůstává zbraň otevřená pod posledním náboji i blb by tak proti sobě neotáčel, jak uváděli. Poznám o otevřeném závěru zbraně jsem chtěl naznačit, jaké hlouposti bohužel sdělovací prostředky uvádí a dezinformují tak, že popis, jak zbraň otočil proti sobě a ta selhala už byla prázdná, nedává smysl. To prostě nejde přehlédnout ani netrénovaným střelcem. Ještě jednou díky, pěkné svátky i všechny dny další, Jirka z Pardubic. Ale on se zastřelil, pane Kolere, ten... Aspoň tak, je, tak to bylo řečeno, ano, že se zastřelil. Já jsem tady, že by selhala, padne to. V té... On měl nějaké problémy při tom přebíjení tam. Ano, jako, on tam vyměňoval... To dělalo dojem, že s tím, s tou zbraní neumí moc zacházet. A ona skutečně po poslední ráně by měla zůstat při prázdném zásobníku otevřená, ano, nebo tedy závěr stažený vzadu a při naražení nového zásobníku by měla automaticky zasunout první náboj do hlavně, tak by to mělo chodit, no ale nemusí samozřejmě, když se tam udělá nějaká úprava. Jasný, jasný. To jsem taky četl, že on tam přebíjel, změnil náboj na zásobník a právě toho nějak to, ale to je zajímavé, pane Kolere, co tady píše Jirka z Pardubic, že on byl trestán a že on chodil po několika těch čekárnách a vybral si právě tu čekárnu, kde byli ti dva příslušníci té vězeňské stráby a oba dva zahynuli. Jeden z nich, když vlastním tělem chránil svoji dceru. No dobře, no tak tam byli, no to jako to jestli, může být náhoda. Jestli on je nehledal právě. Takhle to bylo psáno. Jako nelze to vyloučit, nelze to jestli vyloučit. Seděl někde, ano, že by se chtěl pomstít. Jako, ale že by on věděl předem, že ti bachaři tam budou. No právě, je to takové, že podívej. To je jako docela divočina teda mezi náma. Spíš to by řek... potom musel být nějaké kápo organizovaného zločinu, že by mu to někdo nahlásil, ale to už se mi zdá být opravdu velká divočina. Podle mě to byla naprostá nula, kterou někdo zmanipuloval. Já si to taky myslím, protože on to byl nějaký stavební technik prej. A měl... Dobře, stavebním technikem si můžeme přemýšlet cokoliv, ale jako na první pohled to nebyl žádný intelektuál. Nebyl, no, nebyl. Tak tady píše paní Lidmila, zdravím oba pány, to jim nestačilo utrpení z minulé války? Paní Lidmila má na mysli právě ty jestřáby. Uvědomte si, že jak Soros, tak Albrightová zvláštním způsobem úspěšně unikly Osvětimi. Ano. A v této zemi jsou lidé, kteří kolaborovali s nacisty. Nechci připomínat velkého dramatika a jeho rodinu zcela evidentně a takových tu je samozřejmě víc. Ono možná, kdybychom se podívali na některé současné mediální figury a podívali se na historii, tak bychom se možná divili, jak někdo třeba udával i vlastní lidi a posílali do Osvětimi. Mm-hmm. A tito lidé jsou samozřejmě v seznamech gestapa, které si Němci odvezli, jak známo. Ano. Zbytek otáhli ze Štěchovic Američani, no a vemte si ten s prominutím průser, kdyby vylezlo, že nějaký tamhle starosta měl dědečka, který udával lidi z vlastní komunity. Dovedete si představit, co by to bylo? Tvrdí tak se samozřejmě, to? Samozřejmě, když dostane rozkaz z Německa nebo z Ameriky, tak se bude slíkat do naha, nevím co všechno. Jinak by totiž taky jasně nemusel být. No, i tak možno, ale to je, tam by asi došlo i k vyrovnávání účtu a tak dále. Mm-hmm. Tady si musíme uvědomit, že všude byly oběti, všude byly slušní lidé, ale všude byly také hnidy, které udávaly svoje občany. Takže to se týkalo každé komunity a tady skutečně třeba si to připomenout, protože tak, jak někteří lidé podlézají německým zájmům, to není normální. Oni jsou prostě vydíratelní zcela evidentně, anebo mají za sebou nějaká
svinstva z 50. let, nějaké zločiny, ale podle mě se za některými tahne hlavně kolaborace z doby druhé světové války, kde to opravdu bylo o vraždách, koncentrácích, plynových komorách a podobně. A prostě Němci je mají do dneška v ruce díky těm záznamům a ty těm stejnými záznamy disponují Američani. Údajně se takovým předkem může písnit pan Kolář, starosta z Prahy 6. No ten má nějakýho strejdu, to je pravda, ale nevíme, co strejda dělal, že jo, reálně, ale jak to bylo tady v Praze, že kde někdo se dával různým funkcionářům na klíně, zatímco ostatní majitelé té nemovitosti šli do plynu, do Světimi, tam to byla docela síla. Jo. Taky jsem viděl fotku Václava Havla v těch padacím mostem, jak sedí Heidrichovi na klíně. Ta fotka běhala kdysi. A strýc Miloš, že? Ano, a strýc Miloš. Znamenaný nacisty, přitom to byl navrch ještě známý homosexuál. Ano. No, a utíkal po válce do Německa a v Německu mu dokonce vyplatili polovinu odhadní ceny. Lucerny. Takže Havlovi to vlastně dostali 150% té ceny zpátky. Přesně tak. Přes strýce byl vlastně Havel financován, takže to byl jako... Vůbec to nebyl člověk placený z ciziny. Tak dáme tady ještě jeden dotaz, protože bude, tak poslední dotaz. No takové, ne, to je dlouhé. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kolere. Rád bych se ještě jednou vrátil ke střelbě v Ostravě. Hned ze dvou aspektů. První, osobní. Kdybych tam seděl a neměl tu smůlu, že by mě zastřelil mezi prvními, tak ho bez výčitek zastřelím svoji ČZ-83 a běžně trénuji střelbu na kontaktní vzdálenost, střelbu mířenou a letmou do vzdálenosti 7 metrů. Despektem druhým, vzhledem k tomu, jaké a kolik sil na sebe tento útok navázal, tak se jedná o výbornou diverzní akci. Představte si 3-4 takovéto hrůznosti a zbytek případné teroristické buňky má volné pole působnosti v celé České republice. 50 mužů je schopné rozložit celou republiku. Děkuji za krátký pořad, přeji si častější vystupování pana Kolera. Přeji pěkný víkend. Při rekonvalescenci vás zdraví Ondřej z Mikulova. Já bych doplnil, že jsem kdysi, když tady byl summit NATO, psal zprávu pro tehdejšího ministra Grosse, která pak byla utajena, kde jsem uváděl 28 možností úspěšného útoku na NATO. Upozorňoval jsem taky na otázku odvedení pozornosti, takže naprosto reálný názor. Naprosto reálný názor. A samozřejmě tady, sice Ondřej teď je v rekonvalescenci, je po operaci po úraze, ale věřím tomu, že když bys u sebe člověk, který umí střílet, zná tak, že by se a neměl to smůlu, že by ho zastřelili jako prvního, takže by měl nějakou šanci toho útočníka v podstatě vyřídit. No, ono by ho měl v podstatě schopnost šanci vyřídit leckdo, tam by ho mohla sestra praštit plným bažantem po hlavě a bylo by hotovo. Jo. Ano, tak tady o Stehlíkovi, to není důležité, jak ho odepsali. A poslední otázku teďka vemu. Zase, psali, že ten člověk se chtěl zastřelit prej už v té čekárně. Já jsem tohle to nečetl, ale možný to je. To je, zase se bavím o tom střelci. Pane Kolere, poslední otázka na závěr. Shodli jsme se na tom, že já mám stejný názor, že ten člověk musel být někým v podstatě naveden, protože kdyby se chtěl mstít doktorům, nebude střílet pacienty a nebude podle svědků chodit do čekárny z jedné do druhé a nebude ta střílet tam, kde je jí nejvíc. Takže tohleto, ale moje otázka na závěr zní, myslíte si, že po vzoru našeho velkého vzoru za mořem, kde toto je na běžném... Tam se takovéhle události dějou každý měsíc. Přesně tak. Tam už je dneska v podstatě občanská válka. Ano, tak se ptám, jak myslíte, nebude se něco podobného tady opakovat? Není to jako návod těm různým šílencům?
Tak samozřejmě, to, že se to bude opakovat, je třeba odzbrojovat lidi, no až tady vypukne naplno afroislámská invaze, no tak to tady budeme mít na denním pořádku, protože sem samozřejmě se Německo bude snažit nadspat tu nejhorší lůzu a ty schopnější si nechá doma. Ale zajímavý názor byl ten, co nám povídal pan posluchač o tom názoru Harabína. Já se o tom budu muset zabývat, protože to by nám mohlo pomoci, pane Kolere. A zeptám se na to pana Skalického. Při kvalitě našich politiků a jejich vydatném vlastenectví se obávám, že nám nepomůže vůbec nic, protože já bych řekl, že kdo má plné kalhoty strachu z vlastních obyvatel, jsou právě naši politici. Je to tak. Pane Kolere, ještě jednou díky, že jste si na nás udělal čas. Díky za články, nádherné články, které posíláte, protože my je tam hned dáváme na naše stránky a jsou hodně čtené. Takže si přeju, že i po novém roce, protože do konce roku se neuslyšíme, já mezi o svátcích nechci dělat politiku a mezi svátky omezenějš, takže vás budu oslovovat po novém roce. Takže vám přeju krásné Vánoce, do nového roku hodně ostré pero, no a vůbec i ostrý jazyk při těch komentářích verbálních tady u nás na rádiu a hlavně hodně a hodně pevné nervy a zdravíčka, aby fungovalo to zdraví, protože když není zdraví, tak všechno ostatní jde stranou. Takže to vám přeju za celé Svobodné rádio a věřím, že i za naše posluchače. Takže já vám popřeju to též a i všem posluchačům hlavně to pevné zdraví, dobré nervy a vydržet v odporu proti euromarxistické Evropské unii a nepřipustit, aby jsme se skutečně dostali do pozice Německá, Východní Afrika, Česko. Buďme proti euromarxistické pakáži a braňme se všemi prostředky tomu, aby nás někdo zatáhl do jaderné války. To vám všem přeju do příštího roku. Takže ještě jednou. Díky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s Martinem Kolerem a my si teď pustíme písničku na závěr. Já tady vyberu nějakou, asi si podíváme na, pustíme ještě Ortela, kdy hovořili o těch cizincích, které nás tady budou možná otravovat a to je všechno ode mne. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.